A vy mi pište do komentářů, jaké je vaše oblíbené tradiční polské jídlo. Já znám jenom ty zapékanky, kámo, co tady ještě mají dalšího? No ne, ne, to mi říkej, to nám napište vy do komentáře. A nechte odběr. Jo. My chceme totiž 100 000 subscriberů a kdybyste nevěděli, teď je tam 60 000 a do 100 000 subscriberů chybí už jen 40. Čau. Včera jsme byli v obchoďáku tady se Štěpánem, protože už nám prostě chyběly nějaký prostě ponožky a tak, už jsme na tripu celkem dlouhou dobu a šli jsme okolo krámu Swatch. A tam teďko vychází vlastně kolaborace s Omegou, jsou to takový jako celkem nelimitovaný hodinky, ale prostě všichni chtějí a roste jim hodnota, tak jsme si řekli, že se na ně zeptáme, řekli nám samozřejmě, že jsou sold out, ale že zítra je mají do skladnic, takže teďko jsme v 9 hodin ráno tady ve frontě a čekáme, až přijde nějaký kurýr, doskladní ty hodinky a my si je koupíme. Což může být za hodinu, anebo taky za pět. To je trošku blbý, no. Takže doufáme, že prostě tady mamička tak dlouho a před námi asi 20 lidí už. Ta culture prostě je dost podobná jako u tenisek, co jsem koukal všem na nohy, tak všichni mají nějaký limitovaný sneakers. Teďko se Štěpánem jsme trošku jakoby zabředli do takový rabbit hole a zajímáme se trošičku i o hodinky, no. Což je trošku dražší koníček než boty, ale někde se začít musí. Tyhle hodinky stojí okolo asi 6,5 tisíce korun a na secondary marketu se prodávají třeba za 12. Takže i kdybychom čekali těch 5 hodin, tak by se to vyplatilo. A vzhledem k tomu, že jsme už fakt jako hodně skejtovali na tomhle tripu, tak jsme docela rozbitý a nemáme nic jiného na práci. Dobro, a zdraví. Takže dámy a pánové, 9.42, abych vás uvedl do děje, stále jsme ve frontě a týpek přišel do fronty a říkal, že nejdřív ty hodinky budou ve 2 hodiny odpoledne. Jak vidíte, spousta lidí před náma to vzdalo, ale my prostě to udržíme a máme challenge, že musíme prostě teďko se zabavit na 4 hodiny. Tak jsme si koupili stírací losy. To mám začít? Stírat. Tak jo, na to. Jo, naučíme vás gamblet. Nahoře máš čísla, ty jsou vlastně ty výherní čísla a tady v těchto těch číslech musíš najít to číslo, který máš tady a pod tím máš, kolik za to vyhrál. Milion zlotých v banku, jdeme na to. 15, 16, 1, 4, 38, takže nic. 45, 46, 18, 29, 28, nic. Máš 36, máš 38, máš, no, 46. Kámo, to je poděl. Fakt jo. Počká. Kdo by to řekl, že stírací losy nebudou výherní? Kámo, tak málem jsem vyhrál milion zlotých, až na to, že ne? Ne, to 30. 31, 19. Gamble je špatný, gamble budu až ve Vegas. Tam to má aspoň vibe. 14, 25, 33, 39, 10, tohle 5. Toto jsou naše šťastná čísla. Mohl bys vyhrát aspoň jakoby to, co si dal do těch losů. Právě, bych si mu koupil. Hele, to bychom možná jakoby tady točili tu frontu 3-4 hodiny, když bychom jenom kupovali ty losy, ne? 10, 11, 12, 13, 14, 15, super, ne? Máš postupku. Mám postupku. Milion zlotých. No. Což je 5 milionů? 6. Takže dámy a pánové, vyhrajeme dneska 6 milionů korun s tím, že tady budeme stírat losy ve frontě. Jak vlastně zlý popisek vydá. Málem jsme vyhráli milion zlotých. Až na to, že vůbec. 17. Hele, to číslo tam žádný není. Já bych chtěl aspoň jedno. Aspoň tak jako, abych si řekl jo, to je zase 26, 25. Už to je nuda. 18. Jo? Tak jsme ji zavírali. Kam se unudím k smrti, ty vole. Co jsme dělali o 4 hodiny. Takže kolik je hodin, Štěpáne? Byl jsem mi telefon. No, ale máš hodinky? Aha. Půl šestý. Kdybychom věděli, že tady budeme čekat do půl šestý, tak bychom sem v životě nešli. Jako, ale v životě by jsem sem nešel, mě to nenapadlo. A normálně fakt jsme tady čekali od 9 hodin do půl šestý a teď je tam teprve první zákazník. Kde nám asi 15 lidí a prostě ty hodinky přišly až teď. Normálně jsme tady celý den v obchodním centru. Já mám úzkost. Já jsem mentálně vyčerpaný. Já už nikdy v životě nic takového nepostupuji. Ale pojď do fronty, bude zábava, koupíš si hodinky. Bo. Šel na brigádu, někam, jak jsem si udělal víc peněz. Já bych normálně šel, kámo, dělat cokoliv jiného. Normálně jako fakt cokoliv. Nicméně doufejme, že nám nějaký vystačí, protože před námi je 15 lidí, tak snad se nám to povede a nějaký hodinky mít budeme. Třeba ty nejvošklivější, ty žlutý, co tam jsou. Jo, to nikdo nechceme. Jo, a ještě jsou tam i ty, tam jsou Petr Mára a žlutý, oboje jsou hnusný. A pak jsou tam ještě dvě mý hnusný, no ale ty, co jsme chtěli, tak... Tak tam asi nebudou. Tak tam nejsou. No uvidíme, co na nás bude. Co já jsem chtěl nejvíc, Saturn a Moon. Což jsou ty nejhezčí podle mě dvě hodinky, co tam jsou v té kolekci a teďko jsou na výběr jenom Venus, Mars, Sun a Jupiter. Doufáme aspoň v ten Jupiter, protože ty jsou jediný hezký z těch čtyř, co tam jsou. Asi tak. Ty Venus jsou pěkný pro holky, jsou takový starorůžový. Starorůžový. Takhle, jsou nejméně hnusný z těch, co tam...
jako jsou tam zbytlých tří. Jako, oni říkali, že prostě doskladňují vždycky cca 4 až 5 barev a ty 4, co tam jsou dneska, jsou jedny z těch nejhorších, no, takže fakt super. Po 9 hodinách. Hned jak jsme vytáhli kameru a všiml si, že jsem jako asi youtuber nebo tak, tak tam přibyl nějaký reseller a snažil se mi prodat asi patery hodinky, co prý má někde doma, ale my už jsme tak společensky unavený, že na to kašlem. Prodávali extrémně pod cenou. Takže teoreticky jsme tam mohli přijít, počkat si a koupit je prostě za fakt dobrou cenu a nemuseli tam čekat 9 hodin. Bylo to nejhorší nakupování v mém životě. Nicméně je máme. Tak se na ně nepodívat. Pojďme se na ně společně podívat. Takže ještě pan už je společensky unavený, takže vám je ukážu jenom já. Nicméně všichni jsme koupili úplně ty samé hodinky, takže si rozbalíme vlastně na video jenom jedny, abyste viděli, jak vypadají. A trošku mě mrzí, že všichni máme úplně ty samý, protože ty ostatní se nikomu z nás nelíbily. Takže máme nakonec Mission to Jupiter. Ten packaging mi přijde strašně cool, že vlastně okolo v té krabičce máte různý jako fun facts o té planetě. Že tady třeba máme, že je tam aktuálně minus 108 stupňů a tady je třeba, že velký červený spot na Jupiteru je obrovská vlastně bouře, která je větší než planeta. Jo, tady anglicky jsem vám to přeložil. Je to teda kolabo Omega a Swatch a jdeme se na to podívat. Jdeme se na to společně podívat. Tada. Takže na tohle jsme čekali 9 hodin, dáme a pánové. Měla děj k tričku, co? Zabil. Nejvíc jsme samozřejmě chtěli ty Moony, který se nejvíc podobají těm originálním Omega hodinkám, a nebo Saturny, který mají úplně takový skvělý detail, že vlastně tam jde vidět na tý spodní, na tom spodním ciferníku, že to má fakt jako prstenec okolo, to se mi fakt líbilo. A takhle vypadají na ruce. Ty hodinky mají takovýhle hype, hlavně z toho důvodu, že to je Omega, protože James Bond a celkově Omega má jako obrovskou historii, co se týče hodinek. Já jsem teďko do toho trošku zabřednul a zajímám se o to jenom povrchově. A všichni, co tam vlastně počkají tu frontu, tak ty hodinky pak můžou prodat minimálně za dvojnásobek. Každopádně my si jdeme užít už zbytek dne, který nám zbývá tady ve Varšavě, už toho moc nezbývá, přes 6 hodin a za 2 hodiny zapadá slunce, takže směr centrum, Varšava. V Praze je 16 stupňů a prší. Čau. Dámy a pánové, Štěpán tady úplně zabil ten spot. Fred dlouho neskejtoval a úplně jezdí nejlíp. A jsem rád, že je tady teďko traktor, který tady řve, že mě jako zůstříte. Takže Polsko nás zatím extrémně baví. Štěpán tady našel úplně random spot, prostě uprostřed tady nějakých cihlových domů. A musím říct, že je super to, že je Polsko fakt levný. Za jídlo tady utrácíme v průměru 150 korun a ubytko nás třeba pro 3 lidi, apartmán, stál 9000 korun na 4 noci. Pro 3 lidi. Za mě jako fakt dobrý. Takže doporučujeme Varšava. Moc hezký město, takový New York z vyše v Evropě a není to tak náročný na peněženku. A v neděli je všechno zavřený, jo? Jo, no. Jako v Německu. Nebo v Rakousku. A jestli chcete vidět video, jak jsme jako fyzi, tak dejte 60 000 lajků. Asi mají dobrou pizzu. Takže dámy a pánové, zanevřeli jsme prostě na polskou kuchyni a jdeme na Itálii. Nejdeme na len tak leda jako Itálii, ale údajně na nejlepší pizzu ve Varšavě. Je to Nona? A měla nejvíc hvězdiček a nejlepší hodnocení, takže i podle té fronty to vypadá, že to tady bude výborné. My prostě tady máme jako štěstí na to stát ve frontě a tady už stojíme dobrých 10 minut, tak doufáme, že se dneska najíme. Milujeme neapolskou pizzu, tak zjistíme, jestli tohle byla dobrá neapolská pizza. Je rozdíl mezi neapolskou pizzou a... Máš tlustý okraje. Máš lepší těsto prostě. Lepší těsto, tlustý okraje, jediný co, tak ti tam nedají ananas.
Jeli jsme jistě jenom za pékanky. A vy mi pište do komentářů, jaké je vaše oblíbené tradiční polské jídlo? Já znám jenom ty zapékanky, kámo, co tady ještě mají dalšího? No ne, ne, to mi říkej, to nám napište vy do komentáře. A nechte odběr. Jo. My chceme totiž 100 000 subscriberů a kdybyste nevěděli, teď je tam 60 000 a do 100 000 subscriberů chybí už jen 40. Čau. Minimálně musím říct, že pohled na tu pizzu je zatím 10 z 10 a jenom takový malinký doporučení. Štěpán našel super podnik v tom smyslu, že dělají fakt jenom pizzu. A většinou, když jako cestujeme a jdeme někam, kde se zaměřují na jednu věc, tak je to vždycky super. Takže vždycky najít si něco, kde se specializují prostě na jeden druh jídla a většinou se trefíte. To je ono. Legit, doporučujem. Jirka říká, no takhle já jsem ji rozuměl, take a seat, a jakože vemte místo a to přinesu. A on říká, take a seat, a já ti do toho dám třeště. A já, jo jo. Až to se nepadne. To. Na závěr dne musíme zapít naší 9-hodinovou frontu, kterou jsme přežili ve zdraví. A je to vlastně náš poslední večer ve Varšavě dneska. Co to vlastně je teda? To je Višňovice. Tak nevím, co to má, kolik to má procent, ale je to strašně harmonické. Na zdraví. Na zdraví. Jo, ještě s Jirkou. Ej, Višňovice. Já vím, že to je. Tu krávu. Ale super trip. On s tím bílým tričkem, to by už nevypralo. Takže tenhle trip byl fakt super, ať už Frýdek místě, kde jsme byli, anebo první díl z Polska, jestli jste ještě neviděli, se podívejte a já se s vámi loučím. Na zdraví. Peace.